Zdar lidi, tady je Meček a vás vítám u druhého dílu This World of Mine. Jinak v první řadě bych chtěl asi zmínit věc, kterou jsem zjistil. Hra se ukládá při začátku každého dne, takže jsem se, když jsem tak loadnul, tak jsem se objevil v druhém, na začátku druhého dne. V každém případě jsem nahrál to, co je ve videu. Postavil jsem vlastně věci, postel a ten vaříč jsem dal na stejné místo jako ve videu, takže všechno by mělo být úplně v cajku. Jinak máme tu pět noc. Jsme na konci druhého dne a já jsem se rozhodl, že Kaťu necháme na hlídce, protože není unavená, ta jediná spala, je trošku nemocná, ale nechám ji druhý den vyležet. Bude celý den ležet a měla by být v pohodě. Náš Bruno, toho necháme spát v posteli a Pavel Holt zase půjde na oblídku. A já bych ho... A nebo ho můžeme taky nechat prospat. No každopádně on je unavený, no, úplně nevím. V každém případě, já jsem si tady ještě všimnul, jsem úplně přehlídnul jedno místo, kam bychom mohli jít, a to je bombardovaná škola. A je tam nějaké jídlo, hodně materiálu, hodně medicamentů a hodně součástek. Nevím, ale spíš mě láká mě ta rozbořená vila. Takže určitě jdeme do vily, já chci tam poslat toho Pavla, nebo vyzkoušíme to, snad to náš Pavel nějak přežije, snad nebude strašně moc unavený. Něco s sebou brát, nebudeme s sebou brát nic, asi nic moc ani nepotřebujeme, takže jdem na to. Jako mi napadlo, že hodil by se nám nějaký batoh, nebo nějaký prostě ruksak, jednoduše nějaký vozík, nebo cokoliv, prostě do čeho bychom mohli dát potom víc věcí. Hle, někdo tady je? Aha! Jsou tam překvapivě původní majitelé, takže musíme jít opatrně, potichu, abychom nikoho no moc nevyrušovali. Vezmeme zatím čtyřikrát materiál, dvakrát dřevo, víc fakt nemůžeme moc plýtvat místem, takže jdem dál. Nakouknem skrz klíčovou dírku, nikdo tam není, takže jdeme potichu. Opět nakoukneme. To jsou zvuky asi ty tečky, jasný, to jsou zvuky. Už mi to došlo. Někdo tam je, jdeme dolů, pojď dolů. Pomakneme to tady, jo, tady by něco mohlo být, ale není tady vůbec nic. Fajn, jdem dál, je tam sice teda něco, co vypadá jako stůl, možná nějaká dílna, ale to asi nebude ono. Ale tady je spousta materiálů. Víme o tom, ale zatím nic nepotřebujeme úplně, takže jdem dál. Nakoukneme. Otevřem. Je to zabarikádovaný z druhé strany. Fajn, jdem nahoru. A možná bychom mohli opatrně zkusit komunikovat s těmi lidmi, když asi nebudou úplně... Hele, prachy, co? Potichu. Ale asi jsme neměli moc dopad, aby nás někdo neslyšel. Hele, tady je víc, do prč. Private property. Risknem to. Ochu, potichu, nahoru, potichu. Do prdele. Někdo tady je. Rychle! Do, nevím, co se děje, ale vypadá to úplně jiný. Hele, hochu, je jich tady moc. Run to exit. Do hajzlu. Run. Zdrahej. Tak. Takže... Úplně první konfrontace s jinými lidmi nebyla nejlepší, co se dalo očekávat, takže příště budeme trošku opatrnější. Víme, že rychle běhat není úplně nejlepší. Máme naštěstí našeho dobrého běžce, to jsme si vybrali, ale je trošku asi unavený, co? I made it, help me. Já sotva stojím, ale zvládl jsem to, pomozte mi, je trošku asi úplně, necítí se fit, takže těžko říct, to bylo... jestli to stálo za to, mám nějaký mechanický součástky, části zbraní, tohle nevím, co je to, cigaretový papírek, myslím si. V každém případě je zraněný, smutný a hodně unavený, bio. Aha, jasný, den druhý, chudáci lidé. Vím, že to bylo krutý vzít jejich zásoby, ale buď jsou to oni, nebo my, že jo, kdo z koho. Fajn, hele Pavle. Jdi se prospat. Hungry, dej si ještě nějaký jídlo. Je unavený, no. Takže to úplně nebylo nejlepší vzít private property.
Jejich, ale co můžeme dělat? Jdeme udělat druhou postel. Kaťa se musí taky vyležet, je nemocná. Je taky nemocná, teda nemocná, mrzutá. Jasně, ale nemáme na to dřevo, takže. Takže Bruno, makej, makej. Máš hlad, všichni máme hlad. Můžeme sknížek udělat. Aha, jasně. Jasně, jasně. Takže zatím máme dost klasického dřeva, takže uděláme trošku toho paliva. Ty si uvaříš něco k jídlu. Až budeš moc. Tak. Třeba uděláme tohle. How many? Jasně, make. Unavená. Tak jo. Takže hochu, nes se v klidu. Pak si jdi lehnout. Jsi zraněný, takže musíme se na něco, abychom toho našeho Pavla dali dohromady. Chudák, sotva stojí. Není na tom úplně nejlíp. Musíme to příště dávat větší bacha. Postel. A už nemůžeme dělat postel. Spotřebovali jsme moc dřeva. To je pruser trošku. Jsem počítal s tím, že si vyrobím druhou postel. Průser, jinak jaká je teplota? 16 stupňů, zatím se to dá, ale počítám, že nebude to tak trvat pořád. A možná bychom měli uvažovat i o sběrači deště vody. A potom i ten filtr bychom mohli vyrobit. Tak jo, takže každopádně vyrob nám rain water collector. Takže kam pak ti dáme? Jasně, a to asi někam ven, ne? Předpokládám, ne? Ven, ne? Kam? Tak někam nějaký takový místo. Nahoru? Co? Nebo sem? Já nevím teda, jak to jako chce chytat vodu vevnitř, ale ven to určitě dát nemůžeme. Tak jo, tak toho dáme sem, no. A glance. Sem. Ne? Sem, jo. K nám to tam postav. Co ty? Set tired, taky dobrý. Jo, tady bychom mohli co odklízet ten bordel, ještě koukám, že to nemáme dodělané, tak fajn. A ještě mrkneme, co je v té skříni, že bych ji neprohlídnul, možný to je. Možný je všecko. Čas nám plyne hodně rychle, takže musíme... Někdo přišel k našim dveřím. Grabol. Jo, už tam jdu, už tam budu. Běž, běž, běž tam, Kaťo. Pokecáme s ním. Rychle, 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 rychle. Čau, mňau. Let's make real. OK, obchodník. To je ono. To jste se mi taky zmiňovali. Ve videu. Takže určitě ty lockpickingy, to se mi hodí. To chci. Can you give me... what can you give me for it? Co mi za to můžeš nabídnout? A co ještě máš? Bandages, to by se mi taky hodilo. Jídlo, nějaký takový zadělaný v plechovkách, jasný. Taky by se mi možná hodilo káva, jasný, kytičkový léky nějaký prostě, co vytvořil, léky, léky, materiál, chci jedno dřevo aspoň, nebo trošku dřeva, tak, aby jsme si mohli udělat tu postel a náboje, zatím úplně nepotřebujeme, nemáme vyrobený zbraně. Tak co ti za to můžeme dát? Čeho máme dost? No ničeho nemám úplně dost. No, čím můžeme plýtvat? Materiál, to snad bude všude dost. Co ty za... Jo, takhle. Co? Ale nechci všechno, že? Jasně, bude to drahý. Já nechci všechno. Elektroniku, co? Vůbec o to nezajímá. Součásti zbraní. Vůbec nemá zájem. Střelný práh. Jo, taky není úplně pro ní zajímavý. Fajn. Pryč. Tak jdeme. Tak. Jako to nabízíme víc než moc. Štědrý. A tohle nestačí. Fajn. Tak jo, tak tam dáme cukr. Co, cukříky? Fajn, we can have a deal, ale já nechci jako ti dávat všechen cukr, takže vůbec.
Ohýnek, co? Ne? Úplně nejde. Fajn, tak jo, no, tak elektroniku zkusíme nějakou. Jo, můžeme se dohodnout. Takže obchod je docela drahý. Co je tohle? To je pak. Aha, time to go, I'll try to visit you again. Takže fajn, je čas jít. Přijdu za vámi někdy jindy, takže fajn. Hustý, máme nějak vystaráno, máme něco málo. Co se s tím dá dělat? Ukaž mi to. Takže potřebujeme filtr. A můžeme si vyrobit čistou vodu, takže určitě o tom budeme uvažovat, proč ne? Se běhnem dolů. První věc, kterou teda postavíme, je tu postel. Určitě chci dělat... Já jsem udělal dřevo, co asi? To jsem úplně... Nebo spíš já jsem ho nekoupil asi, já už nevím. Jo, na to nám vlastně nezbyly ty prachy, na nic. Můžeme si udělat ten filtr. Takže nám ho rychle vyrob teda. A Katia na tom je už celkem dobře. Co ty? Jasně, takže se uzdravuje jenom tím, že leží, ale furt tato asi není úplně nejlepší, nejlíp teda. A co ty, furt jsi hladový, ale tak si něco uvař. Takže máme filtr, můžeme si v klidu sehnat vodu. Jo, to je pruser. Nemáme jídlo, takže to jídlo jsme možná měli vzít. Potřebujeme na to vodu. Aha! Tak jo. Tak a Katě už tam to tady zmákla. Aha, a uděláme z toho čtyřikrát vodu. Ne, pojď zpátky, pojď sem. Zkus to otevřít. A tady na tohle budeme muset použít tu vlásenku. No, zkusíme to, no, hold, něco otevřem. Aspoň využijeme nejvíc našich skladových zásob. Jo, už to vyrábí, ale chvilku to trvá. Jo, teda už schromažďuje tu vodu, otevři. Tak, jsme tam. Otevři nám. Jistíme se v té skříni. Jo, je zatraceně jednoduchý zranit se. Máme vodu, cukr, obvazy, to se hodí, knížky. Jasně. Všechno berem. Mrknem se ještě dolů, já jsem zvědavý. Já bych šel sem a mrknu se do této skříně. Tak, co ty? Jak jsi na tom, hochu? Jo. Jo, takže voda se schromažďuje sama, jasně. Jak bychom tomu mohli pomoct, těžko. A můžeš si něco dát? Nic moc, co? Vodu máme, oheň máme, ale nemáme nějaký jídlo, takže úplně... A když to vylepšíme, můžeme to nějak... Potřebujeme na to dost materiálu, dost dřeva. Prostě věci, které zrovna teďko nemáme. Fajn. Takže jdem dál. Taky materiál, dřevo. Prostě nic, co bychom teďko měli, čím bychom mohli plýtovat. Vůbec ne. Léky, jídlo. Super, můžeme si udělat nějaký jídlo, další vlásenka. Cukr, všechno berem. Určitě berem všecko, jsem rád za tu vlásenku, můžeme si otevřít tu zbylou skřínku. Ty si mezi tím udělej něco k jídlu. Co ty, Katia je nejezená? Je sice nejezená, je nemocná, ale aspoň má co k jídlu. Takže fakt jídlo je prostě priorita číslo jedna. A úplně jsme si to neuvědomili. Musíme na to dávat bacha. Jak se s tím poradit, takže Katia. Cítím se nemocná, ale snad to není nic vážného. Podívej se na Pavla, vůbec to jeho zranění nevypadá dobře. Jasný. Takže hej, už se nám krátí zase den. Nice, ne, Bruno se chce najíst. Bruno, Katia ne. Ty jdi makat tady ještě, dokud máme čas. Mám už jenom půl hodinky do večera. Tak, super. Bruno se jedinej cítí docela fajnově. Tak, máme tady noc. Takže Bruno, ty by ses mohl jít někam podívat. Katia. Možná bychom... Ne, nemůžeme obětovat jednu noc s tím, že bychom někam nešli. Vůbec nemusí prostě někdo jít
Slightly sick, takže budeš spát, nemocná, to je zatím dobrý. Ne, nebudeš spát, musíš hlídat, jinak nás někdo může vykrást, ne? A ty budeš spát v té posteli, aby si trošku oddechnul. Takže scavenge, jasný. Jasný, jasný. Sniper Junction. Takže hodně lákavý centrum města, hodně parků, náměstíček a různých monumentů, je to obklopený mnoha starými budovami, ale bohužel stalo se tu hodně incidentů, kdy byli zraněni civilisté, a proto se tomu říká, tak jak se tomu říká, prostě takové sniperské prostě hnízdo nebo něco takového, a mohli bychom tu najít hezký věci nebo cenné věci, ale je to hodně riskantní, vůbec ne. Danger, nebezpečí. Zkusíme tu školu. Určitě bych zkusil tu školu. A někdy se zkusíme vrátit do té opuštěné chatky, kde by něco mohlo být. A navíc máme nějaký ty lásenky, jak bychom se tam mohli podívat. Takže jdeme do toho. Doufám, že tam nikdo nebude, mám jednu vlásenku, jasný, nic jiného asi nepotřebujeme. Tak jo, jdem do toho. Tak, jsme tu. Jasný, slyšel jsem, že měli vyučování, když začalo bombardování, chudáci děti. Takže určitě jdeme potichu, kdyby náhodou tady byl nějaký vandrák. Někdo nám podobný, tak opatrně, ale chceme toho sehnat co nejvíc jídlo. Ale jaký když jídlo, nevím, jestli tady snad tady něco bude materiál, ale všecko beru, všecko se mi hodí, teďko potřebuju úplně všechno jako mák. Hele, zvuky. Ou, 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 někdo tam je, někdo jde. Jde dolů? Je tam někdo? Vidíme tam něco? Jde dolů, jde dolů. Ne, to jsou možná jenom nějaký, ne, to nebude, nikdo doufujeme. Ale vypadalo to, že se tam něco děje. Takže vypadá to, že to budeme muset zkusit z druhé strany, fajn. Furt doufám, že to nikdo není, ale asi snad ne, spíš. To je nějaký bordel. Úplně bohatý na materiál, to tu teda taky není. Zkusme jít nahoru, co, nějaký zvuky? Ne, nic, asi úplně nebezpečně. Jo, myši, jasný. Už to vidíme. Fajn, to je pavcajku. Mrknem se. Odklízení bordelu, na to se fakt necítím. Teďko to určitě ne, na to nemáme čas. Tak, můžeme trošku asi spěchat. Koukám, že tady nás nic... To si nevyberem. Fajn, tak jo. Tak rozbijem ten bordel. Když tam zatím to nevypadá moc líp. Abych šel teda radši, když už tomu, tak k tomu hornímu. Tady to rozeber. Takže tak, no, hodil by se nám ještě nějaký další parťák, kdo by... Asi tady něco bude, ale... Protože prostory jsou to fakt velký. Problém je v tom, že... Času je relativně málo a my se musíme dostat nějak... za ty zabarikádované dveře. A musíme to provést z druhou stranu, takže... Ale to chvilku bude trvat. Ještě teda prolínu trošku tu budovu, jen tak zlehka, jak máme ponětí. Fakt je to velký. Nějaký oheň. OK. To tu možná mohl třeba střihnout. Asi jo, to střihnu. Tak jsme zpět. Odklodili jsme úspěšně ten nepořádek, co tam byl. Takže máme tu další věcičky. Budeme se podívat, co pak nás tam čeká. Aspoň nějaký matroš, ale jídlo nemáme, to je průser, prostě budeme hladovět. Jídlo, teď hned. Jo, tohle se dá otevřít, super, už jsem se bál, že to taky bude z druhé strany něčím zatrasený. Tak budu nodit do toho. Paráda, hele. Něco tam bude snad. Jasně, další prostě matroš. OK, aspoň něco, když ne nic jinýho.
zase. Píš ten materiál než dřevo, dřevo stolik nepotřebujeme, no berem. Když tak to pak vyházíme jinde. Co tady? Lavice. Nějaké rozbořené třídě. Komponenty, určitě beru spíš ty komponenty než to dřevo, když taky dřevo se nám bude hodit. Vezmeme to takhle. Co to dá? Stačí. A jdem někam dál. Vypadá to, že musíme teda opět sejít dolů. A pokračovat ve vylamování dveří. Tak jo, jdem do toho, já to opět střihnu. Tak, jsme zpět. Jinak koukal jsem tady na biografii našeho Bruna. Taky poznámka den druhý. Můžeme trochu nad kradením, jakmile přežijeme tohle peklo. Což je pravda, jdem dál. Co pak jsme tu našli? Další bordel, ne asi? No jo, paráda. A to se obávám, že dneska nestihnem. Opět to tady střihnu. Možná, že se ještě dočkáme dneska uklizní tohle bordelu. Jsme zpět, takže čas plyne jako ona. Bohužel slunce už vychází, musíme se trošku pohnout, takže bohužel jdem pryč, nemá to cenu. A hold, co se musíme vrátit někdy jindy. Mohli jsme si asi vybrat spíš nějaký místo, kde by bylo víc jídla, bohužel to jsme neudělali. Příště nad tím budeme muset víc přemýšlet trošku. A protože to na ten den vypadá, že bude hladový. Že bude mít docela hlad, což není úplně nejlepší, asi to je to úplně nejhorší, co se může stát. Při trošku štěstí by mohl přijít nějaký obchodník, ale to asi úplně ne. A taky Bruno říkal, že by bylo fajnový, kdyby se nám podařilo, kdyby měl loptku, takže by si mu to všechno hned trošku líp osklízelo. Takže možná by bylo fajn vyrobit si nějakou loptku, jídlo nemáme, což je prostě průser. Možná tady něco najdeme za těma troskama, doufejme, že určitě jo. A Pavel, furt se trošku dává dohromady. Ty, já bych úplně nechtěl plýtovat těmi léky, hungry. Necháme tě vyrobit postel, určitě. Dáme si opět dolů. Tak. Co pak máš ty za poznámku? Nějak jsme to zvládli. A musíme Pavlovi poděkovat. Hodně unavená je, aha, proto se tak plahočí, takže určitě se teď pěkně prospíš. Jak je na tom náš kámoš? Nic moc, no. Čtvrtý den. Ještě tohle bombardování, palba ostřelovačů, nedostatek potravin a různých zdrojů. Způsobuje, že se chcete schovat, sednout si a brečet, ale nemůžeme je nechat zlomit nás, musíme ukázat, že nemůžou vzít naši dignity. To úplně nevím teďko, si musím vzpomenout. A je to tady složitý. Ale kdo ví, jak je to. Počkej, but you know how we did it on our street. Jak to vypadá na ulicích nebo tak něco, těžko říct úplně. Too many sleepless nights, jasný, ona už se jí to taky moc dobře se jí nemaká, takže hochu. Ty to dodělej za ní. Bych se asi vyléčit trošku. Tak. Postel mám hotovou, takže ty si teda taky trošku zdřímni. A jo. Paráda. Hele, někdo nám sem přišel. No hurá. Hey, I need help. Please open. Hey, potřebuji pomoc. Otevřete. Tak jo, běž tam, Pavle, Bruno. Tak, čau. Díky bohu, že jste tu. Povídej, co se děje? Žiju poblíž se svojí dcerou. Slyšel jsem nějaký dohady o různých zlodějících, kteří tady plundrují domy a znásilní ženy. Můžu zavřít dveře
Můžu se dostat dovnitř přes okna. Pomůžete mi to tam nějak zabednit? Můj manžel byl odveden rebeli v prvním roce války a ještě se nevrátil. Jsme doma, tak prosím, pomožte nám. Yes, určitě, chceme pomoct, možná nám dá jídlo, cokoliv. Běž. Co? Jo, Katio, jasný, už tomu rozumím. Já jsem myslel, že ovládám, ale ne. Katio, ty jdi spát. Pavle, ty hod běž nahoru. A podívej se, co v tom je. A počkáme, až se nám vrátí Bruno, třeba nám přinese nějaký jídlo nebo něco prostě na oplátku. A Katiu musíme nechat odpočívat, takže tak. Takže co tu máme? Máme tu nějaký kousek šperku. To se může určitě hodit při obchodování, což je super. To se nám určitě hodí a můžeme udělat nějaký jídlo, takže aspoň někdo se může najíst, když to bude potřebovat, nebo teda jako, že to potřebují asi všichni. Takže. Jop. Aha, potřebujeme víc vody. Takže dáme, ale otázka, jestli budeme potřebovat nový filtr, já myslím, že jo. Jo. Potřebujeme nový filtr, takže šup tam. Takže vyrob nám nový filtr na vodu, jasný. A jakmile ho budeš mít, tak sedi nejdřív trošku dát do pořádku a potom nech shromažďovat tu vodu. Takže tak. Pavel je v pohodě, je sice zraněný, ale má to ovázaný, takže v pohodě. Nějakou poznámku nám tady přibyla. Jsem rád, že jsme se rozhodli pomoct našim sousedům v nouzi a pomáhání jeden druhému je důležité v této době, jasný. S tím souhlasím, je to tak, takže uděláme si vodu. Připevnit tam ten filtr. A asi by se mohl jít zatím trošku dáchnout, protože nic jiného na práci tu asi nemáš. Všechno, co jsme mohli, jsme... ne, máme tu ještě jedno místo, které jsme neprohlídli, takže fajn. Voda se nám shromažďuje, tak běž dolů, máme ještě nějaký čas. Podívej se, co je v té skříni. Poslední místo v našem domě, který jsme ještě úplně neprohlídli, taky má nějakou poznámku. Jasně, naši sousedi udělali správnou věc, že se nás zeptali a my jim pomůžeme zabezpečit jejich dům. Určitě, aby jsme nemuseli číst zase takové nepříjemné příběhy, co jsme měli v příležitost v minulém díle. Přeci jenom, kdy celá rodina vlastně nedopadla úplně nejlíp. Máme nějaký achievement. Tak jo, jdi si trošku ještě dáchnout a my ukončíme den. Takže, Bruno se nám ještě nevrátil. Fuha, já se bojím, že když nebudem hlídat, tak někdo přijde a okrade nás, ale úplně jako, já doufám, že něco přinesou, protože jako jsme fakt bez jídla. Hladový, zraněný, ale může hlídat. Tak jo, hlídáme. Riskneme to. Jo, jinak už jsem si teda vzpomněl, co to je to dignity. Dignity je důstojnost. Aha. Že bych nedal... Já jsem nedával hlídku, někdo přišel a ukradl nám jídlo a tu pití. Ježiš, jak teď jsem dával Pavlovi. Tak jsem asi koukal někam jinam, takže očividně jsme tu neměli nikoho, kdo by hlídal. Naštěstí nám toho nevzali tolik. Pavel... Je unavený, co teda dělal, co on zprobohal, co mu nedával spát? Teda, jo, on hlídal, ale i tak nás vykradli. Takže fakt asi hlídal, ale... No nevím, to je jedno. Nemocná, dává se do pořádku. Fajn, Bruno je zpátky. Je hodně unavený, je hladový.
Takže nic jsme za to nedostali na oplátku a průser je v tom, že máme hlad. No, to nejde úplně lichotivě. Musíme s tím něco provést, ale nevíme co. No, fajn. Jasný, to už jsme měli. A co tady je? Smoker, jasný, my tady máme i kdo je kuřák, kdo je nekuřák. Co ty? Taky? Ne? Nechci, chci Pavla. To není kuřák a asi jenom ten Bruno je kuřák. Jo, a ona pije kafe zase, jasný. Takže každý má své potřeby, který se musí něčím vykrýt. Fajn. Vzhledem tomu, že jsem říkal, že se to na začátku dne ukládá, tak bych to tady asi utnul pro dnešek. Díky za zhlédnutí tohoto videa, pište komentáře, lajkujte, sdílejte, odbírejte. Já doufám, že v příštím díle seženeme nějaké jídlo, že se nám povede trošku líp, přece jenom v tomhle jsme to úplně nějak, no, tyjo, hungry, very tired, nic moc. Musíme to nějak zvládnout, takže pište komentáře a nějaké rady. Káva došla, bohužel. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Díky moc a zatím zdarec, Mirček.